Machy, tvůj návrat na Kladno, jak se těšíš na nový výzvy, tady je jednoznačný cíl postoupit, tak jak se těšíš? Jasně, těším se moc, je to návrat domů pro mě a je tady hodně silný a kvalitní tým, si myslím, že je tady dobrá šance postoupit, když bude makát a to je ten cíl a to je to, co nás teď všechny žene dopředu. Když se vrátíme na začátek sezóny, ty jsi chtěl setrvat v extralize, zkusil si Karlovy Vary, tam si asi doplatil na to, že nezačala NHL, přišlo hodně hráčů, nebyl tam prostor, takže to byl důvod, proč si potom se neprosadil v Energii. Jo, jednoznačně vlastně tam přišli kluci z AHL, co mají smlouvu v NHL a de facto mi sebrali tu pozici, takže ty Vary pak, oni měli tu možnost kvůli koronaviru mě propustit, takže to udělali, nechtěli přidržovat moc hráčů, víme, jaká doba teďko ne, takže jako mrzí mě to, ale i to jako chápu z jejich pohledu. Potom teda přišel Vsetín, co jsi čekal od Vsetína a co tahle štace ti zase přinesla? Tak já jsem za prvý vděčný Vsetínu, že mě tam vzali i s tím, že vlastně věděli, že nemusím tam dohrát tu sezónu. Takže za to jsem rád, jinak já jsem byl ve Vsetíně spokojený, je to menší rodinný klub a všichni se tam dobře znají a nebylo to tam vůbec špatný. Návrat ze Vsetína na Kladno, když jsem teda s tím, že ta hlavní motivace je zopakovat si postup do extraligy. Určitě jednoznačně, to si myslím, že to vám řekne tady každý, že to je jediný a hlavní cíl a podle toho si bude hodnotit ta sezóna, jestli bude úspěšná nebo ne.